Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. Minulý čtvrtý díl čtvrté části politického islámu jsme ukončili 16. kapitolou pod názvem Umění z knihy Hadísi Mohamedova Suna. V dnešním pátém dílu čtvrté části politického islámu začneme kapitolou 17 názvem Mohamed, a celou čtvrtou část ukončíme kapitolou 18 komentáře z knihy Hadísi Mohamedova Suna. Po ukončení čtvrté části politického islámu budeme ještě dnes pokračovat pátou částí, kterou je dvouhodinový Korán. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k dalším kapitolám knihy Hadísi Mohamedova Suna. Kapitola 17. Mohamed Korán 64.12 Poslouchejte Aláha a poslouchejte posla Jeho. Však obrátíte-li se k němu zády, nevinte našeho posla, protože našemu poslu přísluší pouze předat jasně naše varování. Mohamedův zevnějšek. 7, 72 791. Katáda požádal Anáse, aby popsal Mohamedovi vlasy a nás řekl. Mohamedovi vlasy sahaly téměř až po ramena. Byly vlnité, nebyly ani rovné, ani nějak zvlášť kučeravé. Bůchárí 7, 72, 793 Mohamed měl jedinečné vzezření. Měl velká chodidla a ruce, jeho dlaně byly jemné. Buchárí 4, 56, 751. Mohamed byl průměrně vysoký, měl široká ramena a dlouhé vlasy. Jednou jsem ho viděl, když měl na sobě rudý plášť a připadalo mi, že je to nejkrásnější muž, jakého jsem kdy viděl. Mohamedova světlá pokoška Mnoho hadísů dokládá, že měl Mohamed světlou pokošku. Buchári 4, 56, 765. Když se Mohamed klanil při modlení, roztahoval paže tak do široka, že jsme viděli jeho podpaží. Ibn Bukayr to popsal jako bělost jeho podpaží. Buchárí 9, 90, 342. Při bitvě u Al-Azhábu nám Mohamed pomohl nosit zeminu k opevnění. Viděli jsme, jak prach pokryl jeho bílé břicho. Buchárí 1, 3, 63. Jednoho dne jsme seděli s Mohamedem v mešitě, když tu k nám přijel muž na velbloudu. Zeptal se, který z vás je Mohamed? Odpověděli jsme, ten bílý muž, který se opírá o ruku. Mohamedův hněv V mnoha hadísech se píše o Mohamedově hněvu. Buchárí 1, 2, 19. Když Mohamed nařídil, aby muslimové něco vykonali, Ujistil se, že je to něco snadného a že na to mají dost cíly a vytrvalosti. I přesto si mnozí stěžovali. Mohamede, tohle nezvládneme. Nejsme jako ty. Tebe Aláh osvobodil od všech hříchů. Hněv v Mohamedově tváři byl zjevný. Řekl. Nikdo se nebojí Aláha více než já. A já znám Aláha lépe než kdokoliv z vás. Buchárí 1 3 90. Jeden muž Mohamedovi kdysi řekl: Nevím, jestli budu moci chodit na povinné modlitby, protože náš imám vede obřady velmi zdlouhavě. Vypravič pokračoval: Nikdy jsem neviděl Mohameda tak rozlobeného. Řekl: Někteří z vás u ostatních vytvářejí odpor k modlení. Když vedete modlitbu, měli byste být struční. Někteří lidé jsou nemocní, slabí nebo prostě mají práci. Jeho žena Aisha Aisha byla jeho nejmilejší ženou. Tento sen se přihodil, když jí bylo šest let. Muslim 031 5977 Aisha cituje Mohameda. Tři noci po sobě jsem tě viděl ve snu. Anděl tě přinesl zabalenou v hedvábí a říkal, to je tvá žena. Když jsem hedvábí rozbalil, objevila se tvoje tvář. Řekl jsem, je tento sen skutečně od Aláha, nechtěj uskuteční. Muslim 008 3.309 S Mohamedem jsme měli svatbu, když mi, tedy Ajiši, bylo šest let. Do jeho domu mě přivedli, když mi bylo devět. Přestěhovali jsme se do Medíny, kde jsem na měsíc onemocněla horečkou. Důsledkem nemoci mi vypadaly vlasy. Moje matka umru mám, pro mě jednoho dne přišla, když jsem si hrála na houpačce s kamarádkami. Netušila jsem, co chce, ale vzala mě za ruku a nechala mě stát u dveří našeho domu. Nemohla jsem popadnout dech, ale když jsem se opět dala dohromady, matka mě vzala dovnitř a předala mě několika pomocnicím, které mi popřáli hodně štěstí. Umili mne a zkrášlily. Ráno přišel Mohamed a byla jí se mu předána. Muslim 031-5981 Ajíša vzpomínala, jak si v Mohamedově přítomnosti často s kamarádkami hrávala s panenkami. Když ale přišel k ní, její kamarádky se před ním schovaly, protože se styděly. Zavolali ale zpátky, aby si s ní hráli dál. Sex Buchárí 1, 5, 249 Mohamedova žena Majmúna vyprávěla. Po sexu se Mohamed očišťoval stejně jako před modlitbou, až na to, že si nemil nohy. Opláchnul si z penisu semeno a poševní sekrety a pak si polil vodou zbytek těla. Pak vyndal nohy z kádě a omil si je. Takto se Mohamed očistil po sexu. Buchárí 7, 771 660 Na Mohameda někdo použil magii, díky které si myslel, že měl pohlavní styk se svými ženami. Jednou řekl Ajiši. Dostal jsem od Aláha zjevení o tom problému, který mě trápí. Ve snu za mnou přišli dva muži, jeden mi seděl u hlavy a druhý u nohou. První se zeptal toho druhého: Co má tento muž za problém? Druhý odpověděl: Je začarovaný. První muž se zeptal druhého: A kdo ho začaroval? Druhý muž odpověděl: Labít, pokrytec a spojenec Židů. První muž se pak zeptal druhého. Co k tomu začarování použil? Bylo mu řečeno, že hřeben s Mohamedovými vlasy. Kde ten hřeben je? zeptal se první muž. Zabalený v listu datlovníku, je schovaný pod kamenem ve studni v Darvánu, řekl mu druhý muž. Mohamed šel do Darvánu, zničil hřeben a dodal k tomu. Tuto studnu jsem viděl ve svém snu. Voda v ní měla barvu heny a datlovníky kolem ní připomínaly hlavy dňáblů. Vzal jsem ten list s prokletým hřebenem. A se zeptala Mohameda. Proč si nepoužil našru, aby tě zbavila nemoci? Mohamed odpověděl. Nebylo to nutné. Aláh mě už vyléčil. Kromě toho nechci, aby se mezi lidmi šířila ďábelská kouzla. Zvyky. Bucháří 1.4.169. Mohamed prováděl veškeré činnosti zprava doleva. Ať už se jednalo o obouvání bod, česání či mytí. Buchárí 1.6.298 6, 298. Mohamed a já, tedy Aisha, jsme se spolu po sexu mili v jedné kádi. Když jsem měla menstruaci, oblékl mě do šatů, které mě zakryly jen od pasu níž a mazlil se se mnou. Při menstruaci mě také nechal umít mu hlavu. Bucháří. 7. 65, 292. Mohamed vše začínal z pravé strany česání, obouvání i očistu. Tak postupoval při každé své činnosti. Muslim 023 5018 A nás říkal, že Mohamed lidem zakazoval pít ve stoje. Katáda vyprávěl: Zeptali jsme se ho: A co jíst ve stoje? Řekl: To je ještě méně přijatelné. Muslim 023 5029 A nás vyprávěl příběh o tom, jak měl Mohamed ve zvyku pít nápoje ve třech doušcích. Muslim 023 5037. Mohamed Když muslim jí, neměl by si utřít ruku, dokud není olízaná do čista, buď jím samým nebo někým jiným. Muslim 024 5234 Mohamed prohlásil za nezákonné, aby muž jedl levou rukou, nebo chodil pouze s jedním sandálem. Také zakázal nošení šatů bez otvorů pro ruce, aby při pohybu nemohlo dojít k obnažení genitálií. Muslim 024 5238 Mohamed Nikdo by neměl ležet na zádech s jednou nohou přes druhou. Co se týče těla, byl Mohamed zřejmě obzvláště zdrženlivý. Buchárí 7, 72, 807. Jednou nahlédl jeden muž do Mohamedova domu a uviděl ho, jak si drbe hlavu hřebenem. Mohamed si muže všiml a pravil. Kdybych věděl, že se na mě díváš, vrazil bych ti ten hřeben do oka. Je nutné žádat osvolení, aby lidé neviděli věci, které vidět nemají. Mohamedovi otroci. Bůhárí 3, 34, 351. Jeden muž se zavázal k tomu, že po jeho smrti bude jeden z jeho otroků volný, později však potřeboval peníze. Mohamed otroka vzal a zeptal se ho. Chce někdo tohoto otroka koupit? Otroka od Mohameda dostal Nuaim poté, co prorokovi zaplatil jistou částku. 765 7.65.344 V domě svého otroka Krejčího jedl Mohamed jídlo z tykve a vypadalo to, že si pochutnává. Od té doby my, tedy Anásovi, tykve vždy chutnaly. Buchárí 9, 91, 368 Umar hledal Mohameda a našel ho v jedné místnosti v horním patře. Nahoře na schodišti stál na stráži černý otrok. Umar otrokovi řekl, pověz Mohamedovi, že je tu Umar a žádá o svolení jej navštívit. Otrok poté pustil Umara do pokoje. Válka Mohamed se odával násilí ve jménu islámu. Bucharí 9, 90, 332. Abu Hurajera zaslechl Mohameda, jak říká. U Aláha, kdybych znal způsob, jak přepravovat všechny muže, kteří si přejí vést džihád, Nepromeškal bych žádnou příležitost bojovat s káfiry. Bylo by pro mě potěšením stát se mučedníkem pro Aláha, být vzkříšen a pak se stávat mučedníkem znovu a znovu. Džihad a smysl pro humor Muslim 031 5932 Amir bin Sad vypověděl na čest svého otce, že Aláhův apoštol přivedl své rodiče v den bitvy u Uhudu, když na muslimy začal zuřivě útočit politeista původem z Meky. Na češmu mu Aláhův apoštol řekl, sade, střílej, ať jsou má matka a můj otec pro tebe výkupnými. Vytáhl jsem neopeřený šíp a vystřelil jej na útočníka míře na jeho bok. Padl k zemi a jeho přirození bylo obnaženo. Aláhu v posel se tak rozesmál, že jsem viděl jeho přední zuby. Krutost Buchárí 2, 24, 577 Několik lidí přišlo do Medíny vlivem místního klimatu, však onemocnili, a tak jim Mohamed dovolil zůstat mezi velbloudy, kteří byli schromážděni v rámci výběru daní. Řekl jim, aby pili moč a mléko těchto velbloudů, protože je to vyléčí. Tito lidé však namísto toho zavraždili pastýře a velbloudy ukradli. Mohamed za nimi poslal své muže, kteří je rychle dopadli. Mohamed poručil, aby jim byly useknuty ruce a nohy a oči vypíchnuty žhavými pohrabáči. Byli ponecháni, aby zemřeli žízní na skalách hráz. Mohamedovi tělesné funkce Jeden z mnoha hadísů o Mohamedovi a jeho vylučování. Bucharíj, 1, 9, 479. Kdykoliv šel Mohamed na záchod, já a další chlapec jsme ho následovali s klackem, holí a vodou. Když skončil, podali jsme mu vodu. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 18. Komentáře. Korán. 9.63. Což nevědí, že pro ty, kdož protiví se Aláhovi a jeho poslu je určen oheň pekelný, v němž zůstanou navždy. A to je nesmírná potupa. Dualismus. Hadí si rozdělují lidstvo do dvou skupin. Muslimové a káfiři. Také Korán a síra zaujímají tento pohled. Každé skupiny se týká odlišný soubor etických zásad a proto nazýváme islámskou etiku dualistickou. Jeden soubor stanovuje, jak se chovat k muslimům a druhý popisuje, jak se chovat ke káfirům. K nemuslimům je možno se chovat laskavě nebo jako k aláhovým nepřátelům. Je dovoleno krást jejich majetek, urážet je, zotročit a zabít, pokud takové kroky budou ve prospěch islámu. Politický dualismus Hadí si obsahují sunu zachycující džihád, otroctví, status dhýmí a odpadlictví. Jedná se o politické záležitosti s morálním základem. Utrpení způsobené džihádem, otroctvím, statusem dhýmí či zabíjením odpadlíků je založeno na dualistické islámské etice. Absolutní etická nerovnost je podle islámu božského původu. Ustanovil ji je jediný bůh celého vesmíru, Allah. Tato nerovnost mezi muslimy a káfiry je všeobecná a věčná. Není možné ji změnit reformovat či upravit. V obou souborech etických zásad se však zdůrazňuje jedna věc. Káfir nikdy není rovnocený muslimovi. Islám může káfira respektovat, ale nikdy ho nepřijme za rovnoceného. Korán, hadísi a síraj jsou v tomto ohledu velmi důrazné. Jediné politické zásady, které mohou existovat, to jsou ty islámské. Kdykoliv se káfiři nepodrobí, podléhá jejich politika násilí džihádu. Aby bylo dosaženo míru, jak ho chápe islám, musí všechny vlády nastolit islámské právo šaria. Jednotná a dualistická etika Jednotná etika se zakládá na principu, že na určité základní úrovni mají všichni lidé stejnou lidskou podstatu, i když si vždy nemusí být rovni, protože všichni nemají stejné schopnosti. Tato lidská podstata znamená, že všichni chceme, aby se k nám ostatní chovali spravedlivě. Dokonalé pravidlo jednotné etiky zní: Chovejme se k ostatním tak, jak chcete, aby se chovali oni k vám. Ostatními zde myslíme všechny lidi na světě. Poukazujeme zde na ideální stav, ale když se nám nepodaří podle tohoto principu jednat, nepopíráme tím platnost. Dualistická etika Každému muslimovi dobře poraď. Muslim je bratem každého muslima. Muslim je ten, kdo jinému muslimovi neublížuje slovy ani činy. Jednotná etika. Každému dobře poradit. Každý je bratrem každého. Nikdo nemá ostatním ublížovat slovy ani činy. Dualistická etika islámu nemá jen odlišné morální zásady pro káfiry. Politický islám je tak efektivní proto, že má dvě úrovně etiky pro káfiry: etiku mekánského Koránu a etiku medínského Koránu. Islám se může ke káfirovi chovat dobře, ale bere ho jako podřadného podle mekánského Koránu. Nebo se k němu může chovat jako k nepříteli Aláha podle medínského Koránu. Oba přístupy jsou podle Koránu považovány za posvátné. Muslimové se obvykle odkazují na mekánskou etiku, když mluví ke káfirům. Zastánci islámu prohlašují, že mekánská etika je skutečným islámem a že islám je možné reformovat. Podívejte se na rozdíly mezi jednotnou a dualistickou etikou uvedené v tabulce 1. Morální zásady těchto dvou etických systémů jsou tak různé, že jsou neslučitelné. Neexistuje žádná zlatá střední cesta ani kompromis. Navzájem se vylučují. Jejich koexistence je jen dočasná. Skutečný islám Jaký je tedy skutečný islám? Je to radikální islám, fundamentalistický islám, umírněný islám, mekánský islám, Medínský islám? Existuje pouze islám. Islám je jako duha. Je to širokospektrální politický systém. Kdo namítá, že skutečný islám je umírněný nebo fundamentalistický, ten říká, že duha je červená nebo zelená. Duha není červená ani zelená. Duha má všechny barvy. Islám není ani mírumilovný, ani násilný. Islám je totiž mírumilovný i násilný zároveň. Není možné násilnou část islámu odstranit, tak jako nelze odstranit červenou barvu z duhy. Pokud chceme být upřímní, jediná možnost je brát islám jako celek. Islámská politická doktrína má vždy dvě možnosti, a dvě možnosti jsou správné. Politický islám je dualistický v samé své podstatě. Tento dualismus se nedá odstranit. Dualismus je jádrem celé trilogie. Trilogie je dokonalá, trvalá a univerzální. Není možné ji změnit. Muslim se může reformovat, ale islám ne. Nyní se podívejme do zmíněné tabulky jedna dualistická a jednotná etika. Nejprve vždy uvedu Mekánské pojetí dualismu, poté medínské pojetí dualismu a nakonec pojetí jednotné etiky. Mekánské pojetí dualismu. Islám je náboženstvím míru. Opravdový muslim se nikdy neuchyluje k násilí. Medínské pojetí dualismu. Proti káfirům se používá násilí a výhrušky. Důvodem k násilí je skutečnost, že se káfiři nepodrobili islámu. A pojetí jednotné etiky mezi skupinami je žádoucím stavem mír. Mekánské pojetí dualismu. Umělci a intelektuálové jsou potlačováni. Medínské pojetí dualismu: Umělcům a intelektuálům, kteří urážejí islám, je vyhrožováno a nebo jsou zabiti. Umění a myšlení se musí podřídit islámu. Pojetí jednotné etiky: Umělci a intelektuálové mají svobodu projevu. Mekánské pojetí dualismu Islám je náboženství příbuzné judaismu a křesťanství. Medínské pojetí dualismu Každé náboženství se musí podřídit islámu. Pojetí jednotné etiky Všechna náboženství jsou povolena. Mekánské pojetí etiky Vyžaduje se, aby se hostitelská kultura přizpůsobila islámu. Medínské pojetí etiky. Rozdíly jsou potřeny výhruškami a násilím, jakýkoliv kompromis je pouze dočasný. Pojetí jednotné etiky. Neschody se řeší prostřednictvím dohody a kompromisu. Mekánské pojetí etiky. Mimo islámskou komunitu se dodržují místní zákony. Medínské pojetí etiky. Islámské právo, tedy šaria, je nadřazené. Káfiři jsou druhořadí občané. Pojetí jednotné etiky. Před zákonem jsou si všichni lidé rovni. Mekánské pojetí etiky. Chudobu islámu způsobili káfiři. Medínské pojetí etiky. Islám přebírá bohatství, protože na něj má nárok. Pojetí jednotné etiky. Bohatství vzniká a je tvořeno. Na závěr poznámka k překladu Koránu do angličtiny. Korán je v mnoha ohledech jedinečná kniha. Obsahuje komplikovanou směs krásy, násilí a nesrozumitelnosti. Jedním z východisek problematické povahy Koránu je použití lepšího překladu, v úvozovkách lepšího překladu, který dokáže krutost a násilí zredukovat. Existují dva přístupy k překladu násilných veršů v Koránu. Násilí v textu ponechat nebo je zmírnit. Různé přístupy k překladu lze porovnat na webových stránkách, které nabízejí paralelní překlady. Každý překlad Koránu musí odpovídat Síře, posvátnému životopisu Mohameda, a Hadísům, tradicím uvedeným Mohamedem. Síra i Hadísy jsou plné násilí páchaného ve jménu džihádu. Překlady Koránu ponechávající v textu násilí, tedy souzní s historickou doktrínou džihádu, založenou na Mohamedově životním příběhu. Korány vydávané společností Centra pro studium politického islámu zdůrazňují dopad Koránu na káfiry, tedy nemuslimy. Podrobnosti týkající se náboženské doktríny jsou druhořadé. Úhel pohledu Centra pro studium politického islámu je úhel pohledu Káfira, člověka zvenčí. Verze Koránu vydávané Centrem pro studium politického islámu tak umožní každému čtenáři porozumět Koránu, který se běžně prodává v knihkupectvích. Kapitolou 18. Komentáře jsme ukončili pátý a poslední díl čtvrté části politického islámu Hadísi Mohamedova Suna. Plynule přejdeme k další části politického islámu. Ale než se tak stane, chtěl bych říci toto. Dnes se ve sdělovacích prostředcích objevila zpráva, že má dojít ke změně užívání donedávna největší sakrální stavby na světě, již je Hadža Sofia. Hadža Sofia, neboli chrám boží moudrosti, je byzantský chrám z let 532 až 537 v zátoce Zlatý roh v Istanbulu. Jedná se o jednu z nejznámějších sakrálních staveb světa. Původní křesťanská svatyně s centrální kupolí a sídlo patriarchy byla po dobití Konstantinopole Osmany v roce 1453 upravena na mešitu a později opatřena minarety. V roce 1934 byla v rámci reform Mustafi Kemala Atatürka, zvaného Otec Turků, sekularizována a od té doby slouží jako muzeum. Ale zpět k té zprávě. Z tohoto chrámu, z chrámu Hadža Sofia, který je od roku 1934 muzeem, se má opět stát mešita. Mustafa Kemal Atatürk by se divil, co se děje s republikou, která se za jeho vlády stala sekulární a nyní se opět přeměňuje ve fundamentální islámský stát? Co k tomu dodat? Snad jen to, že je třeba nastudovat si to, co islám chce a co je ve jménu islámu ve světě pácháno. K tomu slouží i náš cyklus politický islám. Začínáme tedy pátou část politického islámu a tou je dvouhodinový Korán. Na řadě je kapitola první, úvod. Kapitola první, úvod. Doposud bylo studium islámské doktríny výhradně doménou arabsky mluvících učenců, historiků, teologů a studentů kultury středního východu. Kritický pohled byl využíván, ale nikdy se k islámské doktríně nepřistupovalo čistě vědecky. Je velice pravděpodobné, že jste o islámu slyšeli dvě věci, které nejsou pravdivé. Tou první je, že islám je pouze náboženství. Jedná se o nejčastější nedorozumění. Obecně řečeno bývají ti, kteří tuto myšlenku prosazují, většinou nemuslimové protože většina muslimů tvrdí, že islám je komplexní filozofie a styl života, který nezahrnuje jen náboženství, ale také politiku, kulturu a všechny ostatní oblasti, které obecně charakterizují a udržují jakoukoliv civilizaci. Druhou milnou domněnkou je, že islámu je téměř nemožné porozumět, nebo že je k tomu potřeba intenzivní studium Nejlépe na univerzitě. Vědecká metoda. Knihy CSPI používají vědecký přístup, aby bylo možné získat poznatky, které jsou více než jen názory. Protože pokud máme mluvit o islámu, s názory si nevystačíme, těch už máme dost. Potřebujeme přístup založený na faktech. Něco, co dává smysl a je konzistentní. Dále potřebujeme výklad, který je systematický a popisuje celý příběh islámu přímočaře. Pokud bychom si chtěli udělat přehled v názoru na islám a hledali bychom na toto téma odborníka, na jakého bychom se obrátili? Pokud bychom se chtěli zeptat muslima, zeptali bychom se někoho, kdo se nám zdá milý, nebo bychom se zeptali džihadisty. Obaj jsou přece muslimové. Zeptali bychom se univerzitního profesora, někoho z médií, muslima z práce, nebo bychom hledali na internetu? Vždyť na internetu je o islámu celá záplava různých informací. Kde bychom tedy mohli najít faktické informace? Studium islámu je bohužel zastřeno politickou korektností. Kritika islámu je totiž často označována za fanatismus protože všechno, co uráží muslimy, je pokládáno za rasismus a xenofobii. Politická korektnost umlčí každou opravdovou debatu, kdykoliv někdo řekne něco, co by mohlo urážet muslimy. Jak ale potom můžeme vůbec diskutovat o čemkoliv negativním v islámu? Ve všech ideových systémech a filozofiích je přece možné najít něco negativního, Musíme se tedy oprostit od předsudku, že kritické myšlení je považováno za xenofobní. Jaká je tedy skutečná podstata islámu? Relevantní informace o islámu se nedozvíme z komentářů v médiích nebo jinými běžnými způsoby. Abychom se ke skutečným informacím dostali, musíme najít způsob diskuze, který je založený na faktech, je vědecký a prokazatelný. Je to způsob diskuze, který překračuje pouhé názory. Pokud je něco objektivní nebo vědecké, znamená to, že kdokoliv udělá stejný výzkum, dojde ke stejným závěrům. Musíme tedy mít objektivní způsob, jak islám studovat. Používání jednotného přístupu nám tedy umožňuje naprostou prokazatelnost. Budeme pak schopni o islámu mluvit, a budeme vědět, že máme pravdu, že nepředkládáme jen svůj názor, ale že za naším tvrzením stojí čistá fakta. Součástí každé vědecké metody jsou přesně definované názvy a pojmy a stejné je to i v našem případě. To, s čím se dnes většinou setkáváme, jsou jen slova, která jsou nepodložená a subjektivní. Co například znamená pojem muslimský extremista? Takovýto pojem islámská doktrína vůbec neobsahuje. Metoda CSPI používá výhradně pojmy, které jsou založeny na islámské doktríně. Počáteční bod. Pokud nám jde o vědeckou analýzu islámu, musíme mít základ, který je nenapadnutelný, protože pokud budeme vycházet z předpokladu, který je diskutabilní, Všechno ostatní může být vyvráceno. V případě studia islámu existuje bod, který je naprosto zaručený a spolehlivý. Od tohoto bodu můžeme začít, protože se na něm bez výjimky shodnou všichni muslimové minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Jedná se o následující výrok: Není jiného Boha než Aláha a Mohamed je jeho poslem. Toto prohlášení o Mohamedovi a Aláhovi se nazývá šaháda. Když jej řeknete v arabštině a před svědky, znamená to, že odteď patříte mezi praktikující muslimy. Ale tento výrok není jen počátkem islámu, představuje i jeho samotný základ a reprezentuje islám jako celek. Jak v sobě ale jedno takové tvrzení může obsáhnout celý islám? Zmiňuje se v něm totiž Aláh a Mohamed, a jak se ukazuje, celý islám je založen výhradně na Mohamedovi a Aláhovi. Není jiný Bůh než Alláh. A kde se o Aláhovi můžete něco dozvědět? Určitě nás napadne začít Koránem. Ten je ale obecně považován za těžko srozumitelný. Ale jak uvidíme, Koránu je ve skutečnosti možné porozumět docela snadno, pokud nejdříve zjistíme, kdo byl Mohamed. Dva Korány Pojďme se na Korán podívat zblízka. Často je tato velká, tlustá zelená kniha, která obsahuje jak arabský originál, tak anglický překlad. Ale většinou, když se jej snažíme číst, může se nám zdát nepochopitelný. V případě Koránu jde především o to, že to vypadá, jako by v něm neexistovala časová posloupnost. Když obrátíme stránku, neposouváme se dopředu v čase. Naopak se může stát, že se ocitneme v minulosti, nebo ani nevíme, jestli k nějakému časovému posunu vůbec došlo. Korán se také zdá velice chaotický. Témata a situace jdou za sebou očividně nahodilým způsobem. Dále často narážíme na protiklady. Můžeme zde narazit na verš, který zní například takto: Korán 109, 6 Vy máte své náboženství a já své náboženství mám. V Koránu jsou ale také pasáže, které jsou velmi násilné a týkající se odetínání rukou a nohou, ukřižování a mučení. Korán 9:5 A až uplynou posváté měsíce. Podle starého arabského zvyku byly čtyři měsíce v roce, kdy se nesmělo odehrávat žádné násilí. A až uplynou posváté měsíce, pak zabíjejte káfiry, kdekoliv je najdete zajímejte je, obléhejte je a chystejte proti nim všemožné nástrahy. Jestliže se však kajícně obrátí, budou dodržovat modlitbu a dávat almužnu, nechte je jít cestou jejich, vždyť Aláh je věru odpouštějící slitovný. Takovéto násilné pasáže v Koránu pak způsobují rozpory vedoucí k otázce, Zda jádrem Koránu je dobro nebo násilí? Důvodem je, že Korán ve skutečnosti obsahuje dvě verze. Raný Korán pocházející z Meky a pozdní Korán, který vznikl v Medíně. A tyto dvě verze se od sebe zásadně liší a často si navzájem protiřečí. Zatímco první Korán napsaný v Mekce je výrazně náboženský, Medínský Korán je naopak silně politický. Tento jev plně odpovídá Mohamedově životní dráze. Byl nejprve náboženským kazatelem a později se stal politikem a džihadistou. Mezi těmito dvěma verzemi je takový rozdíl, že si pak nemůžete být jisti, jaká je skutečná podstata islámu. Ale všechno, co zdánlivě vypadá jako rozpor, je ve skutečnosti klíčem k porozumění islámu jako takovému. Dalším matoucím bodem u Koránu je, že neobsahuje dostatek informací. Většina lidí již slyšela o pěti pilířích islámu: vyznání víry Aláhovi a Mohamedovi, daně na Charitu, půst během Ramadánu, poutní cesta do Meky a modlitba pětkrát denně. Když si ale přečteme Korán, zjistíme, že v něm není o těchto bodech ani zmínka. A přitom každý muslim ví, jak je praktikovat. Jak je to možné? Je zřejmé, že v Koránu velká část informací chybí, a tou chybějící částí je právě Mohamed. Zahrnutí Mohameda zpět do Koránu ukazuje se, že od dob Mohameda islámští učenci znali správné pořadí kapitol v Koránu. Takže prvním krokem k porozumění Koránu je učinit ho čitelným tím, že jej správně chronologicky seřadíme. Dalším důležitým bodem je seskupit jeho verše podle témat. Například příběhy ze života Mojžíše se v Koránu objevují znovu a znovu. Když je tedy dáme k sobě, je možné jim porozumět celkem snadno. Ale nejdůležitější technikou k porozumění Koránu je, když do jeho kontextu zahrneme Mohameda, přičemž zde se nejedná o žádnou výzvu k vytváření něčeho nového. Všechny knihy napsané islámskými učenci, které interpretují Korán, si vždy pomáhají tím, že do interpretace zahrnou Mohameda. Mohamed pro nás představuje kontext, který potřebujeme k tomu, abychom Koránu porozuměli. Když jednotlivé kapitoly poskládáme ve správném pořadí, se skupíme je podle témat a přidáme Mohameda, objeví se před námi srozumitelný příběh. Tento příběh začíná opěvováním Boha a končí triumfem nad všemi lidmi. Mohamedův význam pro celý islám je jasně patrný z Koránu samotného. Je v něm přes 90 veršů, které tvrdí, že Mohamed je dokonalý muslim a každý muslim jej má napodobovat i v těch nejmenších detaily života. Dokonce jde až k tvrzení, že každý muslim, který nenásleduje příklad Mohameda, půjde do pekla. Lze tedy s jistotou říci, že Mohamed je skutečným klíčem k porozumění Koránu a celého islámu. O Mohamedovi toho víme opravdu hodně. Existují totiž dvě knihy, které o něm podávají veškeré informace. První kniha se jmenuje Sýra. Slovo Sýra znamená životopis. Pokud se objevuje s velkým S, jedná se obvykle o životopis Mohameda. Tento životopis je velice podrobný a čítá na 800 stránek čistého textu. O Mohamedově životě tedy máme spoustu informací. Druhá kniha se skládá z hadísů, což jsou krátké příběhy o Mohamedovi a jeho zvicích a tradicích. Nejkratší z tradic má pouze tři slova. Válka je klam. Existují ale i tradice, které popisují, co Mohamed dělal, jak například pil sklenici vody, jak si nazouval boty, nebo jaký soud vynesl ohledně nějaké konkrétní osoby. Takže máme dva soubory informací, které nám o Mohamedovi poskytují velice podrobný obrázek. Síru a Hadísi. Bible Islámu, Trilogie Islám je definován na základě Aláhových slov obsažených v Koránu a Mohamedových slov a činů, takzvané suny. Pod termínem trilogie tedy rozumíme Korán, Síru a Hadísi. Tato trilogie je základem celého islámu. Všichni lidé si myslí, že Korán je takovou biblí islámu. Korán přitom představuje pouhých 14 textového objemu celé doktríny. Trilogie je nejen základem islámu, ale reprezentuje jej i jako celek. Podívejme se na relativní zastoupení jednotlivých textů trilogie. Hadísi 60 Síra 26 a Korán 14 Teď se podívejme na vztah mezi Sunou a Koránem. Jak bylo řečeno, celá islámská trilogie se skládá z Koránu, síry a hadísů. Přičemž síra a hadísi jsou Mohamedova Suna. Tyto jsou provázány mezi sebou. Káfir Prvním krokem při studiu islámu je seznámení se se správnou definicí slov. Jazyk islámu je dualistický. Vyskytuje se v něm rozdělení lidstva na věřící a káfiry. Lidstvo je rozděleno na ty, kteří věří, že Mohamed je Aláhu v prorok, a na ty, kteří tomu nevěří. Káfir je ve skutečnosti slovo, které Korán používá pro nemuslimy. Obvykle se překládá jako nevěřící, ale tento překlad není správný. Nevěřící je neutrální pojem. Uvidíte, že přístup Koránu vůči nevěřícím je velmi negativní. Korán definuje káfira následujícími způsoby. Káfira je možné nenávidět. Korán 40.35. To jsou ti, rozumí se káfiři, kdož se hádají ohledně znamení Aláhových to jest veršů Koránu, aniž se jim k tomu dostalo oprávnění. Veliký je vůči ním odpor u Aláha i těch, kdož uvěřili, tedy muslimové, a takto Aláh zapečeťuje srdce každého pyšného a úporně vzdorujícího. Je dovoleno káfirovi setnout hlavu. Korán 47.4 A když se na bojišti střetnete s káfiry, stínejte jim hlavy a až jim způsobíte úplnou porážku, pevně je spoutejte. Je dovoleno se proti káfirovi spiknout. Korán 86.15 Tito lidé věru strojí úklad, rozumí se proti Mohamedovi, však já rovněž chystám lest. Jen pozhov káfirům a krátký jim popřej odklad. Je dovoleno káfira zastrašovat. Korán 8.12 A pán tvůj vnukl andělům, jsem s vámi, podpořte tedy ty, kdož uvěřili. Já vrhnu do srdcí káfirů hrůzu a vy jim usekejte hlavy i konečky prstů. Je dovoleno s káfirem válčit a ponižovat ho. Korán 9.29 Bojujte proti těm, kdož nevěří v Aláha a v den poslední a nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel, a kteří neuctívají náboženství pravdy z těch, kterým se dostalo písma, to jest židé a křesťané. Dokud se nepodrobí a nedají poplatek, to je džizia. Přímo vlastní rukou i se poníženi. Muslim není káfirův přítel. Korán 3.28 Nechť si věřící neberou káfry za přátele místo věřících. Kdo tak učiní, nedostane se mu od Aláha ničeho, leda v případě, že byste se od nich obávali nějaké hrozby. A Aláh vás varuje před sebou samým a u Aláha je cíl konečný. Křesťané a židé jsou pro islám bezvěrci a lid knihy, Hinduisty vidí jako politeisty a pohany. Pojmy bezvěrec, lid knihy, pohan a politeista jsou náboženskými pojmy. Avšak pouze slovo káfir poukazuje na zhodné politické zacházení s křesťany, židy, hinduisty, buddhisty, animisty, ateisty a humanisty. Co je činěno pohanům, to může být prováděno i křesťanům, ateistům nebo kterýmkoliv jiným káfirům. V této knize budeme používat slovo káfir místo nevěřící a nebo nemuslim či bezvěrec. Nevěřící nebo nemuslim jsou neutrální pojmy, zatímco káfir neutrálním slovem není. Namísto toho definuje člověka a proto je fanatické a předpojaté. Na káfira je v islánu kladen velký důraz, stejně jako se klade velký důraz na muslima. Je až zarážející, jak velká část islámské doktríny se zabývá káfiry. Více než polovina, přesně 51%, se věnuje káfirům. Graf ukazuje množství textu věnovaného káfirům. V hadísech je to 37% v síře 81%, v Koránu 64%. Takže v trilogii celkem je 51% textu věnováno káfirům. Tři pohledy na islám Na islám je možné nahlížet třemi způsoby. Úhel pohledu závisí na tom, co si myslíte o Mohamedovi. Pokud věříte, že Mohamed je v prorok, pak jste věřící. Pokud tomu nevěříte, pak jste káfil. Třetí úhel pohledu je pohled těch, kteří se islámu zastávají. Zastánci islámu nevěří tomu, že Mohamed byl prorok, ale nikdy neřeknou nic, co by se muslimům nelíbilo. Nikdy islám neurážejí a odsuzují jakoukoliv kritickou analýzu islámu, co by zaujatou. Podívejme se například těchto tří úhlů pohledu. Kab bin al-Ashraf napsal básně, o kterých Mohamed řekl, že urážejí Aláha i jeho. Mohamed nařídil jednomu muslimovi, aby Kaba oklamal a zavraždil. Muslimové pokládají tuto smrt za nezbytnou, protože Kab urazil Mohameda a Aláha. Káfiři tuto událost vnímají jako důkaz islámského násilí ve jménu džihádu a špatný čin. Obhájci islámu říkají, že se jednalo o historickou událost, že všechny kultury mají ve své minulosti násilí a nemělo by docházet k žádnému odsuzování. Z různých úhlů pohledu bylo zabití kaba buď zlem, dokonalým zbožným činem, či pouze další historickou událostí. Můžete si vybrat. Tato kniha je napsána z úhlu pohledu káfira, a je tedy káfirocentristická. Na vše v islámu se tu díváme podle toho, jaký to má dopad na káfiry, tedy nemuslimy. To také znamená, že náboženství v této knize nehraje velkou roli. Muslima sice zajímá islám jako náboženství, na všechny káfiry však působí politická stanoviska islámu. Všimněte si, že neexistuje správná nebo špatná možnost, pouze různé, navzájem neslučitelné pohledy na věc. Rozpor v pohledu Káfira a Muslima nemůže být vyřešen. Obhájci islámu se snaží přijít s kompromisem, ale to je logicky nemožné. Metoda CSPI pro studium doktríny. Činy a slova muslimů mají svůj základ v doktríně islámu, která je obsažena v trilogii: Koránu, Síře, a hadí se. Tuto doktrínu je nutné analyzovat a snažit se ji porozumět, a na základě racionálního přístupu a jejich vlastních hodnot. Když znáte doktrínu islámu, pak budete rozumět každému činu muslimů a budete schopni předvídat jejich chování v budoucnu. Naše metoda pro studium doktríny je založena na faktech a je vědecká dává do souvislosti vztah příčiny a následků mezi islámskou doktrínou a chováním a slovy muslimů. Pokud tedy názor nebo komentář o islámu nemá základ v trilogii, pak má jen malou hodnotu. Metoda CSPI pro studium doktríny znamená historii islámu a současné události vnímá jako plody jeho doktríny. Jelikož je islám minulosti i současnosti založen na stejné neměné doktríně, je možné podle chování muslimů porozumět současné situaci a zároveň předpovědět, jaké události budou následovat v budoucnu. Zhrnutí Islám lze tedy studovat vědeckým a objektivním způsobem, který není závislý na názorech, ale na třech základních textech takzvané trilogii, kterou lze nazývat Biblií islámu. V těchto knihách je o islámu řečeno úplně vše, takže názory nejsou potřeba. Není ani nutné jít a ptát se někoho dalšího. Islám je založen na Mohamedově suně, na síře, na jeho slovech a činech a na hadísech. Pokud víte, co Mohamed dělal, a pokud znáte jeho dokonalý životní příběh, tak se nemusíte ptát muslimů, jak se mají chovat. To také znamená, že pokud budete někdy s někým hovořit o islámu a vaše tvrzení budou založena na příkladu Mohameda, tak budete mít vždy pravdu, i kdyby před vámi seděl arabský učenec nebo imám. Protože když znáte Mohameda, znáte islám. Vaše znalosti jste načerpali z Koránu, Sýry a Hadísů, které jsou vnímány jako nejvyšší autorita a nejhlubší zdroj vědění. Pokud používáme znalosti založené na faktech, odvádí nás to ze světa emocí a strachu, že budeme nazýváni xenofoby nebo že někoho nepotěšíme. Místo toho vstoupíme do oblasti intelektu, kde se zachází s fakty. Můžeme tak přistupovat ke Koránu i k Suně, protože v číslech nelze najít fanatismus a citování Mohameda nelze nazvat islámofobií. Když přečtete Korán, Síru a Hadísi od CSPI, budete schopni argumentovat způsobem, jaký jste si dosud nedokázali představit. Budete mluvit logicky a fakticky a budete schopni přesvědčovat ostatní. Systém referencí. Vše, co najdete v knihách a grafech CSPI, je možné ověřit. Pokud s tím, co se zde píše, nesouhlasíte, nebo se chcete dozvědět více, nahlédněte do uvedeného zdroje. První písmeno autorova příjmení označuje zdrojový text, čísla odkazů vám umožní v těchto zdrojových textech vyhledávat. Dá se to přirovnat k označení kapitol a veršů. Nížel lze najít konkrétní příklady. Hadísi. B. Sahih al -Buchárí. Autor Muhamed al-Buchari. Příklad. B. 1. 3. 4. Je Sahih al -Buchárí. Díl 1. Kniha 3. Číslo 4. M. Sahih Muslim, autor Muslim ibn al hadžač Příklad M012 1234 odkazuje na knihu Sahih Muslim, kniha 12, číslo 1234. Korán Existuje více verzí překladu. Pro více příkladů nahlédněte do kapitoly Poznámka k překladu Koránu do angličtiny. Příklad Korán 2, 123 Odkazuje na Korán kapitolu, tedy súru 2 a verš 123. Právo šaria RT Autor Šihabudin Abu al-Abbas Ahmad ibn An Nakib al-Misri. Příklad RT 0802. 02. Pravopis. V současné době na západě neexistuje standardní způsob psaní arabských slov. Jako příklad můžeme použít slova Mohamed, nebo také Muhammad s dvěma M, a potom také káfir a nebo kufar. První kapitolou z knihy Dvouhodinový islám jsme ukončili první díl páté části politického islámu. Příští druhý díl páté části zahájíme druhou kapitolou pod názvem Průvodce Koránem. Tak, a jsme na konci. To je pro dnešek z politického islámu vše, takže se od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia s vámi loučí moje maličkost tedy Ivan Otava. Budu se těšit, že si příští týden ve stejnou dobu poslechnete další část tohoto cyklu.